Mano, tam se přicházejí. Potřebuji text. A těžký to bylo tady to. Narodil se Kristus Pán. To ani nezačalo hrát skoro. Ježíšku malýmu. Spolu do Betléma. Že? Ježíšku panáčku. Nesem vám noviny. Ježíšku panáčku, co to je? Přespůl. Pelíšky. Čerty nejsou žerty, ne? No, já vím, já jsem tě nechal. Císařů pekář. Pekařů císař. Jsou na zlato. Trošku jinak. Já to vím, tohleto. Mám tě ráda jako sůl. Sůl! Císařovi nové šaty. A je tam nějaký císař? To je něco jiného. Ne, tuto je... No sůl na zlato by to měla být, ne? Byl jenom jeden král. No, tak ale to je to samý, ne? To bych mu uznal. A já si třeba nepočítám ty body. Udatný, Kristina Zemlejna. Já vím, že jsi zpravodněná. Ten obrá. Ten mlejnek. Sám doma. Jo, bazy. Může vede, podle mě. 4-2. Teďka je poslední. A kdo to uhodne, tak má víc bodů než ten dvě, takže může ještě Matěj do týdně vyhrat. Co víte, ta vaše byť se znalý sprenda u celé duši čertu. To je pravda, ty klevetní. Já vím, co to je. Včera večer u celé princezna svou duši čertu. A jak to můžeš dokázat? Jaký to dokáz? Na vlastní oči jsem to viděl. A proč by to dělala? Co jí k tomu hnala? Vidíš, neznáte ženský plemeno. Proč? Pro ženicha. Cože? Pro ženicha? Čerta, ne. Je-li to pravda, pan drobníče? Hrátky s čertem. Já vím, jak mám se třeba tu leverku, že jo? Já jsem to věděl a neměl jsi to jmenuje. Já to hrál v divadle, já hrál toho Teofila. Já to vidím lese, nechci jsme tu hůl, že jo? No, tak taky divím takový to budování tady to. No. Má 4 plichta. No. Pěkně. Rozumím. A závěrem bych chtěl ještě popřát k dnešním narozeninám svým dědovi Járovi. Dolhoty, Střelskoštický, všechno nejlepší dědo, mám tě rád.